Ahoj, ja som Fokus a vítam vás u ďalšieho partu z Mafie. Tentokrát tu máme 6. pokračovanie z Mafie. Opäť tu máme aj webkameru, pretože čím ďalej, tým je to väčšia istota, že sa blížime ku koncu. Bastard ze štiesti, 1935. Mohli jste dopadnout i hůř, ne? Třeba rozježděný na sračky vlakem. Měl prostě štěstí, to je celý. Sergio Morello má štěstí pořád. Narodil se s větší porcí rozumu než jeho bratr. Dostanem ho, šéfe. Ne, vy dva už jste mimo. S tímhle chlapem nám nosíte smůlu. Dáme prostor tomu, kdo se postaral o Gilotyho. To mi vyplašil všechny politiky ve městě. Třeba zvládne poslat pod drn i Sergio. A co bych o něm měl vědět? Kromě toho, že má v prdeli talisman štěstí? Sergio Morellovi zajišťuje největší zisky. Ovládá odbory. Což znamená, že ovládá doky a může danit všechno, co připlouvá do města. Když ho zabijeme, přijde Morello o obrovskou část příjmů. Víte, jak se k němu dostat? Nechci skončit ve stromě jako tyhle dva. Jenom schrábneš jeho popel. Zakázková práce. Připoj to ke startéru a jakmile otočí klíčkem, vzplane jako pochodeň. Je to bezpečný? Nesmíš to upustit, třást s tím ani u toho hulit. Jo, bezpečný. Bum! Udělej to, Tome. Kvůli chlapům, co Morello zabil, i kvůli prachům, co nám vytáhnul z kapes. Vyřídím to, šéfe. Dobre, ideme teda do Sergiova domu. Ideme oddelať Morella tým, že mu vlastne dáme bombu pod auto. Pretože už nás veľmi štve ten Morello. Každú chvíľu sú s ním problémy. Zbranie, nože. Pálky. To čo je za zbraň hento? To je asi rozložená zbraň. Upilované brokovnice. Colty, ty kokše, tuto to vyzerá jak one. V armáde. Ani armáda nemá takú výzbroj, jak my. Tady se rozhodne neukážou. Dělával jsem si ho lidma. Když se Morello ráno probudí a chce na něco vlítnout, tak na to vlítne. Ne, to je... Škoda, že ten koktavý... ...má neučí kradnúť auta. Mohli to tu pridať tiež, jak v jednotke. Mám nejaké zbranie vôbec? Mám akože tú onu. O, bombu som zobral, ale zoberiem si ešte nejakú zbraň. Zbraň nejaká sa zíde. Sebrať brokovnice. Colt, aspoň si zoberiem Colt. ...28 nábojov. Schovať zbraň. OK, aspoň niečo, aby som mal pre istotu. Neviem, čo sa tam môže zomlieť. Nemôžem zobrať ani molotov. No dobre, poďme teda preč. Poďme si zobrať nejakú káru.
prkár. Najviac ide to auto, to modré, 93. Toto ide najviac. Tak si zoberiem toto. Toto je najrýchlejšie auto. Ty kokus, ale fakt je to dosť rýchle auto. Aby som tam bol čo najskôr. Fire with me. You want to buy the hand dog. Fly with me. Jo, tohle bude Sergiovo auto. Jak se k němu jenom dostanu? Kouvám se sem. Počkáme na nich. Mám akože aj zbraň. Mohol by som ho oddelať hneď gulka do hlavy. Teoreticky, keby sa vkradnem zozadu, tak by som ho mohol akože chytiť pod krk, vykrútiť mu väzy. Ostatní chlapi majú ty nejlepší úkoly. Fakt mne sere, že tady musím bejt. Skúsim ho chytiť zozadu. Okamžite sem! Do pizdy! Kámo, to som nemal spraviť. Co stane, keď takto pôjdem? Á, nevšimol si to. Paradička. Máme tu komiks. Nevšimol si to. Vyskúčime to. Ten kuchár už odtade to odišiel. Ostatní chlapi mají ty nejlepší úkoly. Fakt mě sere, že tady musím bejt. Počkej, ja sleduj situáciu z telefónnej budky. OK. Oh, ty kokos, jak som sa zlakol. Ja, že čo sa to stalo? OK, opatrne, budem sa tváriť, že ja nič. Poďme naspäť. Hlavne byť nenapadný. Aby som moc na seba nepútal pozornosť. Jo. Budu doma na večeři. Nechceš si o víkendu zatančit? Holku bysme mohli nechat u dědy. Ajaj. Jo, jsem tady. Nějaká žena tam jde? Pane bože. Hej, stůj! Ty kokos. To byla Morelova žena jinak. Ne, to ne. Bože môj, pane Bože. Tommy, čo sa deje? No tak, zvedni to, zvedni to. Vini. Je to špatný. Hele, seber se, Tome. Co se stalo, stalo se. Teď už s tím nic nenaděláš. Sergiovi už ale štěstí došlo. Co? O čem to mluvíš? Sam s Paulím ho našli. Právě je v restauraci u Georgiho. Musí se tam co nejdřív dostat. Jo. Rýchlo preč. Pomer rýchlo preč, sem pôjde mŕte veľa policajtov. Koro sa mu sundal, ty kokšo. Tome, jsi v pořádku? Jo, to ta bomba, podělalo se to. To probereme později, teď musíme dostat toho zmrdá. Jdeme! Oh,
to je? Pan Salieri se dává porouče! Jak se první zpíje? Zaste ty šašky! Zatraceně! Ajaj, pruser. Máme prušník. Ok, dole. Všetci už sú dole. No tak, musíme přidat za ním. Sergio utíká. Dobre, počkej. Musíme Sergia dostat. Dobre, komiks. Kde je ten parchant? Oh, utekaj, utekaj, utekaj. Pome, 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 rýchlo. Go, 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 go. Dostaňte mě odsaď! Pancírové auto. Je pryč! Jen ho sejmi, Tome! Pojď! Musíme zpátky do auta a dohnat toho pitomce, než se nechá zabít! Máme aj nejakú zbraň? Drž tempo so Sergiem, okej. Mám motorku, motorka je kúrňa rýchla. Kúrňa rýchla. Nemá šancu len tak ujsť. Všade ho dožením. Ale hento je tiež riadne rýchle auto, to zelené. Uhni, stará. Co děláte vy, hovada? Zapte toho zvrda! Mám Thompsona. Dobre, ten je dole. S tým Thompsonom, aby som mal do neho náboje. Dole. Potrebujem do toho Thompsona. Oh. Opatrne. Odkade? Aha, hore. Utekaj, utekaj, rýchlo. Kámo, ja padnem za chvíľku dole. No. Musíme to ešte raz opakovať. Kámo, ja ho nemôžem tým Thompsonom trafiť na diaľku. Niekto sem ide, za mnou. Dorazím ho samopalem. Tu je. Asi ťažko ma dorazíš, keď už som ťa dal, chlape. Nevypadá to dobře. Oh. Krysa, kámo, krysa. Máte ho. Zápalná flaška už letí. Oh. Ale tam som není. Pacient. Už je dole. Dole, mŕtvý. Nemám už náboje. Do Thompsona. Dole, mŕtvý. Dobre, keď nemám náboje do Thompsona, tak si zoberiem aspoň brokovnicu. Vidím ho, mám ho na mužce.
Bacha, bacha. To si budem šetriť. Tohto si budem šetriť nakoniec. Počujem ešte niekoho. Tu je inak lekárnička. Vzadu je tu lekárnička. Niekde. Tu na vzadu. Neviem, či náhodou nie je tá lekárnička v tej onej budove. Je to možné? Aha, hore je! Jaže, kde, odkiaľ po mne strieľa? Už je dole. Zoberiem si tú lekárničku. Aj, tu je hotová. Hotová army, ty vole. Tu sú aj náboje, fajné. Takže zoberiem si naspäť toho Tomáša. A zameníme to. Keďže sú tu aj náboje. Zoberieme si Tomáša. A náboje ešte k tomu. OK. Máme všetko, aj molotov, aj lekárničku. Môže sa aj zbojovať. Let's do this. Našiel sem ho! Aj ten mal Tomáša? Áno. Ten mal tiež Tomáša. Nemám náboje. Musím im tam hodiť molotov. Dole. Za co vás platím? Vždyť to tady trhá na hadry! Tomáš. Kde? Tu je. Kovaj sa, ty debil! Kovaj sa! Ne! Zober ten Tomáš. Zober ten samopal. Kovaj sa. Tak. Oh-oh. Utekaj preč! Chlape, utekaj preč, ty vole! Lekárnička ďalšia, tá sa zíde. To je pekné inak, že tu dali toľko lekárničiek. To je veľmi pekné. O, odkade? Aha, tu. Typek. Aj, tu ich je riadne veľa. Mi ešte niekde zaznačilo ďalšiu lekárničku. Preby? Čo, ja už mám len 4 náboje? Oh-oh. No, takto, skúvaj sa, pekne. No, poď. Dobre. Dole. Tu je ešte jeden typek. Dole. Uvoľni brzdy vlaku.
Už jsme uvolnili. OK, pomeme rychlo hore. Ty kokos. Uha. To narobilo riadny neporiadok. Nájdi cestu do skladu. Co to kurva bylo? To má být kurva nějaký nečekali. Vlak? To ste veru nečekali. Čo je tu náboje? Parádička. Pome. Vypálíme ho! Molotov už letí. Pome, preč. Kurník, preč. Dole. Pome. Go. Potrebujem náboje. Lekarnička. Ta sa veľmi zíde. Končíme to. Hodím mu tam molotov. Hop. Ani to nezabralo. Ten si mě škrábnul, blbečku. Snad si nemyslíš, že bys mě dokázal zabít. Na mě nikdo nemá. Takový štěstí nemáš, šmejde. Počkej. Kapitola dokončená, Bastard ze štěstím. Smetánka, 1935. Když jsme zabili Sergia, nastal několika týdenní chaos. Naši chlapi proti jejich chlapům. Morello se někam zašil. Jenže žádnej boss se nemůže ukrývat na věky. Aby měl Don respekt, musí být vidět. Nakonec se začalo šuškat, že vyleze na světlo. Takže Morello z nás má srandu a chce se tvářit, jako že se nic neděje? Tak si ho podáme na ulici. Uděláme to takhle. Počkáme před divadlem, než skončí představení. A až se ty bohatý zmrtky začnou trousit ven, sejmeme Morella i s jeho gorilama. Pěkně v davu. Než si nás někdo všimne. To divadlo bude narvaný. A nejenom moulama. Možná tam bude i starosta a policejní náčelník. A přesně o to nám jde, Tome. Když Morella zabijeme, před zraky městský smetánky všichni budou vědět, kdo je tu šéfem. A je jedno, jestli máš odznak soudcovský talár nebo napěchovanou prkenici. Když skřížíš cestu Salierimu, chcípneš. Tak dobře, šéfe. Vyřídíme to. Vezměte si samopaly, ale před tím divadlem na sebe nesmíte poutat žádnou pozornost. Kvery nechte schovaný, dokud neuvidíte Morella. A pak to spuste. Chci, aby ten jeho bílej oblek vypadal jako porostlý růžema. Je to jasný? Jasný, šéfe. Nastup do auta. Pome teda. Tak je to tady. Konečně to provedeme. Jenom klid. Musíme být u divadla dřív, než skončí představení. Budeš řídit, Tome. Tak je to tady, hoši. Morello dneska chcípne. Jdeme tím krásným modrým autem. Šlápni na to, Tome.
Nemůžu uvěřit, že po těch letech konečně jdeme po Morelovi. Na jeho lidech... No len aby to dobré dopadlo. Ještě aby jsme ho nakonec našli. Konečně ho pošleme pod zem. Dneska půjde k ledu dlouhá minulost. A co až bude po něm? Budeme králové. Ne, myslím, co bude s Donem. Myslíš, že z toho bude špatnej? Myslím, že začne chodit v pěkně bílým obleku. Jak jste na tom, chlapi? Dobrý. Jen se potím jak kráva. Jo, vypadáš přesně, jak já se cítím. Jsme skoro tam, tak se držte. Až ho uvidíme, jdeme po Morelovi, po nikom jiný. Jakmile bude po něm, ostatní spanikaři. My to vážně uděláme. Jde proti šéfovi už kolik? Tak 10 let? Víc. Člověk by myslel, že v tom bílém obleku bude snadnej terč. Vidím ho! Tak do něj! OK. Jeď! Za ním! Dojeď ho, Tome, jinak nás šéf pověsí za koule do průvanu. Až je dojedu, střílejte na káry, co ho chráněj. Ať se jich konečně zbavíme. Aha, policajti ho chrání. Jasný. Čože? Máme za zadkem cajty. Spousta se jich zašívala za divadlem. To je naposled, co je platí Morello. Od zejčka jsou naši. Uhni, ty kokso. Toto není možné, toto není možné. Dožeň ty káry. Nejdřív zpracujeme jeho lidi a pak si smr... Zdržalo ma to, pretože som nabural. Zablokovali mi cestu. Dojeď ho, Tome, jinak nás šéf pověsí za koule do průvanu. Až je dojedu, střílejte na káry, co ho chránějí. Ať se jich konečně zbavíme. Jasný. Máme za zadkem cajty. Rilaj. Spousta se jich zašívala za divadlem. To je naposled, co je platí Morello. Od okay. Zejčka jsou naši. Pojďme. Tak pojďte, chlapi, tohle město bude naše. Uhnite. Kurník, zase jsem se zdržal. Zase. Morello musí být hodně nervózní. Má tu snad celou armádu. Klidně sejměte, ale hlavní výhra je dneska Morello. Zpracujeme jeho lidi a pak si smlsneme na něm. Jestli ho ztratíme, měsíce se neukáže. Možná i díl. Nesmíš ho nechat zmizet. Neboj se. Aby se mohl zašít kdekoliv. Jestli ho nechytneme a neodpravíme, může načas klidně zmizet ze země. Musíme ho dneska oddělat. Bacha, jdu dozadu po nás. Samej chladnokrevnej řidič, jako vždycky, co? Ty kokos, jaká palba. O, ja som išiel zlou uličkou. No tak to mé, ať už si tomu čurákovi zaprdelí. Do prčic. Uhni. Ah, jaj. Třást v zadních uličkách. Žádný strach, tohle město znám líp než kdokoliv jiný.
nebude těsný. Morello si našel fajnovýho řidiče, ale na tebe stejně nemá, Tome. Uhnitě, uhnitě. Musíme zetrasť sa tých policajtov. Striasť sa policajtov. Kriste, pane, ty svine se snad nikdy nevzdaj. To my taky ne. Jdeme do toho naplno. Myslíš, že se nám zdejchne, když nás má za zadkem? Ať už jede kamkoliv, rozhodně tam chce být brzo. To je přistávací dráha. Chce tam zajet ze zadu. On má letadlo? Jasně, že má sakra letadlo. Budou tam čekat další jeho lidi. Výborně. Stejně to musíme vzít komplet. Jestli má chcípnout, chcípnou s ním i jeho lidi. Tak fajn, ale my tři bysme chcípnout nemuseli. Akorát to letiště dali odposledně trochu do pucu. Má tam gorily. Vidím. Do hajzlu! Všichni v pořádku? Já dobrý. Jen procházka ve vlasech. To spraví můj oblíbený hřeben. Dál musíme posvej! Jdem! Slyšeli jste to, lidi? Budem potrebovať ešte... A mám však náboje do samopalu, pohodičke. Přidala se k ním nová gorila. Zobereme ty náboje. Jednoho jsem sundal. Pekně. Odkud je střela po mně? Aha. Nasral si z toho hnízda, tvrďáku. Je tady novej chlap.
Potřebujeme lékárničku. Kde je ta lékárnička? Aha, tu je. Poma. Nemám ani molotov, ani granát, nič. Zozadu. Poma. Nejspíš poslední. Tamhle. Okay. Pome, pome. Je tady nový chlap. Jde se tady všichni pořád vedou. Vypadni od něj. Odkud je? Aha, tu je. Nie, to není on. Musím to být. Oni majú snajperky, chlapci. Tí chaloši majú snajperky. Ještě jeden. Aha, tu je. Ty kokšo, chlapci. Kde jsou ještě? Aha, poslední asi zůstal. Už je dole, poslední. Ještě jeden. Už nič. Aha, typek? Nie, to je sám. Aha, Morello nám chce už odletět. Do auta! Tome, ty dopředu, máš z nás nejlepší mužku. Naskoč sakra do toho auta. Kámo, ale já... Nemáme rychlost! Já mám 32 nábojů. Tak zvedni to! Chvíli zlítne! Rozstřílej motory! Dělá mu tu vůbec něco? To nemá smysl! Tohle nemůže vyjít! Musí to vyjít! Ty tě kurva v letadle! Sklapni a nech tě střílet! Ještě nám nezmizel! Bezva! Dej ten druhej! Odpal je oba! Já budu řídit! Pekně. Proč? Protože já jsem tady řidič. Daleko už nedoletí. Teď musíme honit letadlo. Tak hele, uděláme to takhle. Pojedeme za ním, uvidíme, kde přistane, vlítneme tam a rozstřílíme je na hadry. Tahle pixla nemá šanci zůstat ve vzduchu. Tohle už nikdy Za tohle na nás vlítnou. Jak jsem ho nabral, ty kokos. Takže chleci. Tohle už nikdy nepřistane. Maximálně zřítí. Nebo vám přijde ještě aeronautický? Jaký štěstí, že tě tady máme.
profesore. Zřícení letadla už Morello nerozchodí. To je možný, ale dokud neuvidím jeho mrtvolu, tak pro mě není mrtvej. Zrovna vy dva byste to měli vědět nejlíp. Ty kokos, ještě dobré dlouho letí to lietadlo. Kam se s tím snaží letět? Možná někam v závodišti. Mimo město bude mít větší šanci bezpečně přistát. Přistane leda jako pytel hoven. Ať už to posadí kamkoliv, my tam budeme hrát na to. Jde určitě ještě mimo města. Ještě žádný slavení, musíme se ujistit, že je po něm, než to budou cajti. Tohle nemohl nikdo přežít. Je to ale čadí. Pořád nevěřím, že jsme to zvládli. Já vím. Přijde mi to neskutečný. Zůstaňte ve střehu a prsty na spoušti. Přece to teď neposerem nedůsledností. Moc času ale nemáme. Určitě se mi jdou cajti z celého města. Nejsem už daleko. Oblídneme vrak a padáme pryč, jasný? Jo, jasný. Aha, on ještě žije, to si robí srandu. Pane. Ten šmejt je mrtvej, ani o tom neví. Teď už to ví. Jo, kámo. Teď je to jistý. Pojďte. Ztratíme se. Viděnou na onom světě, Marku. Smetánka dokončena. Intermezzo 1938. Ten fantom jste vy. Šel jsem po vás celý 3 roky. Tohle je doživotí, Tome. Možná i křeslo. K čemu chlapco štípe lístky? Chcete toho, kdo je rozdává? Jo, takže o tomhle to celý je? Nabízíte mi Salieriho? Ty do nový knihy. Co Frank ukrad? Ty mám já. Salieriho pošlou do lochu na věčnost a můžou být vaše. Ale jen pokud se domluvíme. Moje rodina Zadona. Poznáváte někoho? Koukněte se znovu. Ten dědek je Don Pepone a ti dva mladší Morello se Salierim. Jo. Už to vidím. To může být tak 1920. Duben. Morellova svatba, Salieri mu šel za svědka. Bože, to jsou děcka. A současně Peponeho mafiáni. Co se stalo? Proč si dva nejlepší kamarádi začali jít po krku? Nevím. Oni byli kámoši? To, co nevíte, by zaplnilo celou Chrysler Building. Ve 22. se Pepone utopil v jezeře. Aby nebyly problémy, souhlasil Salieri s Morellem, že si město rozdělí mezi sebe. Jo, to jsem slyšel. Co já s tím? Díky jejich přátelství to mělo klapat, jenže nebyl v tom žádný rozdíl. Po Morellově smrti
Salieri celý zářil, jako by mu patřilo celé město. Já byl hlavně rád, že ta válka skončila. Jenže pak jsem začal trochu přemýšlet. Čemu byli Morelovi všechny ty prachy, když ho neuchránili ani přede mnou? Před posraným taxikářem. Zařídili mu jenom jedinou věc. Obří terč přilepenej na čelo. A tahle myšlenka se mi pořád točila dokola hlavou, dokud jsem se jednoho dne nekouk do zrcadla a ten terč jsem tam uviděl taky. Přímo tady. Aspoň jste mohl bulit do 100 dolarovek. Toho dobrýho života jsem se jen tak zdát nechtěl. Jen jsem si říkal, že jsem chytřejší než Morel. Že se jednou neotočím, jen abych tam viděl Paulího nebo sama s nataženou pistolí. Když jste na ulici, kde bojujete skutečně o život, tak takové věci nevidíte. V tu chvíli ten chlap vedle vás není jen parťák, ale váš bratr. Za bráchu byste někomu rozpáral břicho, ne? Jenže v noci, když nemůžete usnout, tak přemýšlíte, co si to s Donem za tím barem špitali. A jestli vás nejlepší přítel náhodou nechce zradit. Problémy? Ne, šéfe, vůbec žádný. Máš pro mě ještě něco? Paulího je nějaká lehčí. V moji je něco navíc, aby se to vyrovnalo. Chodíš si někdy zaplavat? Jo, párkrát jsem byl na pláži. Když jsem znal pár chlapů, co si s paničkama vyrazili k jezeru. Dali si pár piv, trochu se pobavili a pak si jeden šel zaplavat. Doplaval do prostřed jezera, kde zjistil, že mu došla pára a nemůže se vrátit. Začal volat o pomoc. Ten druhý chlapík, to byl dobrý plavec, skočil do jezera a chtěl kamaráda dotáhnout na břeh. Ale ten první chlap, co nepoznal, že na tu hloubku nemá, spanikařil. Popadnul ho za krk a oba zmizeli pod hladinou a už se nevynořili. Pauli je tvůj kamarád. A já vím, že si mu odaný. A toho si vážím. Ale jeho účty už mi nikdy neplať. Dobře, šéfe. Výborně. Teď si musíme promluvit o Turnbullovi. Kandidát na guvernéra? Ten. Neustále žvaní o tom, jak se chce došlápnout na naše obchod. Tak to je vtipný. Vždyť na kurvách utrácí víc, než Pauli se samým dohromady. Mám ho jít navštívit? Nabídnout mu spolupráci? Ne. Pokrytcům se nedá věřit. Musíme jeho kampaň zarazit takovým způsobem, aby nikoho dalšího něco podobného už nenapadlo. Vinny už má nějaký plán? Samozřejmě. Turnbull má u Central Islandu shromáždění. Vybral těžko přístupný a otevřený prostor. Z věže staré věznice budeš mít na celý meeting krásný výhled a Turnbullovi přidáš třetí oko. Tak dobře. Zajdu za Vinnym pro zbraň. Nezapomeň, máš jen jednu ránu. Když mineš, hned ho stáhnou mimo. Jsem nejlepší střelec. Jinak byste teď se mnou nemluvil. Věřit to. Dobre, promluv si s Vincenzem, takže ideme pro ideme za Vincenzom. Ahoj, Tome. Šéf říkal, že pro mě něco máš. Dostal jsem zásilku od chlapa z Fort Stanmore. Salieri chce, aby tohle šlo jak po drátkách. Takže žádnej cirkus, dokud nebude provrtanej. Malej Tony ti na místě nechal podobnou.
Takže nahoře ve starý věznici? Jo, rodina je s tím místem dost spjatá. Teď tam ale žije dost grázlů. Tak si dej bacha. Malej Tony dal tu pušku pod zámek v pokoji s výhledem, v nejvyšším patře. Už mám těch jeho keců v novinách pokrk, tohle město je naše. Mezi oči, jasný? Musí se dostat dovnitř a pak ke strážní věži. Okay. Horní patro je zamčený, tak k tomu máš ten klíč. OK. Já si zoberem nějaké zbraně ještě navyše. Zobereme si Thompsona a opět Colta. Zobereme ještě nějaké náboje. Molotov tu není někde? Keby tu bylo ještě molotov. Nie je tu molotov. Dobre, pojďme teda naspäť. Dostan se k vězení. Budem si muset zobrať auto z garáže. Jaké auto si zoberieme? Toto biele. Toto je tiež dosť rýchle. Jaké dlhé toto auto inak, teraz som si to až všimol. Dostan se do vězení. Takže teraz pojdeme asi za dom. Zoberiem to tadialto. Hoppa. Preskočíme plot. OK, poďme tady to. Ty si od Tonyho? Jo. Tvůj kámoš říkal, že chceš do strážní věže. A dal mi prachy, abych ti to označil. Chodí se tam kanálama, jinde to nejde. Stačí jít pořád za nosem. OK. Pohodě, dobré. Hej, ty tam! My se odsud nehneme! Tak si dej odchod! Dobré. Sleduj bezdomovecké značky. Dobré. Bezdomovecké značky. Takže asi tady je to. Tadial to. Tady je to. Neviděl jsi moji krysu? Tady to asi nie. Někdo jde. Ty jsi policajt? Ne. K nám ale nepatříš. Varuju tě. Levým shiftom, že vraj sa môžem oným. Akože kryť. Aha, hajzlik, špinavý. Skoro ma zabil ešte, no. Levým shiftom sa môžem že vraj kryť. Niekto z vás mi to písal. Už neviem ani kto. Dobre, sme tu. Chcel som inak po ňom aj vystreliť po tom typkovi, ale potom som si povedal, že radšej nie. Mala by tu byť niekde lekárnička. Neviem, či tu dole alebo kde. Za budovou je asi. Aha, v tej budove. Ja tam asi zrejme pôjdem. Proč nás nenecháte na pokoji? To si ty cajte. Máš smůlu, dovnitř se nedostaneš. Někdo jde. Já si to otvorím, chlape. Máš ty smolu teraz.
A máme tu nejaký dopis. Bezpečnostní postupy. Väznice Lost Haven, Central Island. Vstupný a výstupný postup. Od dnešného dne 1. červenca 1921 je povinnosť dodržovať tieto pokyny, požadovať doložení dôvody návštevy, zaistenie prítomnosti strážnych pred 1Z, zabezpečenie dverí, zatržení za páku, odemknete a otevřete dvere, urýchlené zaistete opätovné zaistenie dverí. OK. To si tu akože bachary písali. Ty si ma sem nechcel pustiť, zmrt. Sleduj bezdomov... Aha, tu sú nejaké dvere. Neviem, či som nevyšiel von teraz odtiaľto. Pútam zbytočne na seba pozornosť tým, že som vystrelil. Poďme hore. A tu máme nejaký komiks. Fajn. Myslel som, že vás na vystiehovanie bude víc. Tá dialto. A sme tu. Aha, to ešte hore vedie. OK. Kde je tá puška? Mala by tu byť niekde hore. Nájdi pušku. Tu je. OK. Zadržať dech, levý shift. Už je dole, krása. Dobre. Utec z viezení. Ja by som chcel naspäť zobrať si ten svoj samopal. Oh, ty kokos. Do hajzlu. Jak dlouho jsem byl mimo? Ďalší papier. Seznam popravených. Dobre, môžeme ísť ďalej. Oh. Máme tu spoločnosť. Šéf říkal, že byl mŕtvej na míste. Už si ty mŕtvy. Náboje, tu sú náboje dokonca. Zoberieme si aj lekarničku. Náboje sa tiež zidú. Otvoríme to. Zadržte všechny, čo najdete. Policajti, sú tady policajti. Stejně se zase vrátíme, vy šmejdi. Tady to asi nie. Poďme za dom. Wow, ty kokos. Natlačte se k němu, teď. Kde je ďalší policaj? Tu je. Cajti, máte smolu.
Oh. Odkade? Zozadu. Oh. Aj, aj. Dole. Jsem s ním. Zozadu. Nadběhněte mu. Aha, zozadu jde. Dostal jsem ho. Aj, aj, ale jsem jde. Ke mně. Do prdele. Potrebujem rýchlo náboje. I need náboje. Oh, zozadu, zozadu. Ten mal ešte dokonca upilovanú. Dobre. A sme vonku z väzenia. Ďalší fízli. Je ich tu jak nasrať tých fízlov. Ajaj. Všem vozům, všem policistům. Oh-oh. Prosím, sjeďte se na něj, potřebujeme pomoc. Oh-oh. Kde mám ísť teraz? Počkať. Setřel sa policii, OK. No, zoberiem to dole, dúfam, že ma zatiaľ nedajú. Zoberiem to tady, ale to dole. Až sa vôbec bude dať. Pokračujte v hlídkování. Máme ho. Policie hlásí, že už sa blíži. Chcel by som to zobrať niekde tu dole. Oh, kámoši. Chlapci moji. Pome sem. Zátaras je na míste. OK. Ty kokos, to čo ich tu jak nasratých. OK, chytro, pozbraň, pome. Natlačte se k nemu, teď! Oh. Ty kokso, lapci moji. No nič. Budem mi musieť zdrhnúť a pod tým Golden Gate Bridge. Pod tým mostom červeným sa budem musieť skúvať. Krása. Prebijeme všetky zbrane, nech mám muníciu. Poďte na mňa zmrdi. Zasraný. Policisté na Central Islandu. Podezřelý unikol. Oh. Pokračujte v hlídkování. Oh. Tu sa skovám. Vidíš to? A toto je možno úplne jednoduchá vec, ty vole. Stačí sa len sem skovať. Ja sa tu s nimi naháňam. Všem policistům. Pátrání se odvoláva. Opakuju. Přestaňte hledat a vraťte se k hlídkování.
a sme doma. Celkom útulný barak. Je to malý, ale útulný. Sara ma tu čakala. Slyšel si o tom Turnbullovi? Byl to prý křivák na druhou. Tady se píše, že bude pamatován jako bojovník za prosazení 19. dodatku. Riskoval kvůli tomu celou kariéru. A který že to je? Ženský volební právo, typy Tomče. Dal mi právo volit, Tome. Dal ho i svojí ženě a 6 dcerám. Nikdo zřejmě není jednobarevnej. To ne. Musím do práce. Tome, nedělej nic, na co bys nebyl pyšnej, rozumíš? Na to už je nejspíš pozdě. Jen tak pro radost. 1938. Okay. Tuto by som to, dámy a páni, aj pozastavil. Ďakujem vám všetkým veľmi pekne, že sledujete túto sériu. Ak sa vám video páčilo, tak ho nezabudnite podporiť lajkom. Ak si tu nový, určite sa nezabudnite prihlásiť na odber, aby ti neuniklo žiadne podobné video. Vidíme sa pri nejakej ďalšej časti Mafii. Majte sa krásne a čaute.